Čau lidi, já jsem Luša Vida a dneska to bude reakční video na jednoho youtubera či youtuberku. Není to známo poznat, co to je z toho videa. Ale v tady tom videu to rozklíčujem, co to vůbec je. Já to teď nevím teda, už jsem to viděl dvakrát. Jsem to připravil na to video a nebyl jsem to, tak jsem na potřetí to snad vyjde. Možná, že to má tričko jako holka, obličej jako chlap, vlasy tak něco na půl, ale není bez toho posledně, jestli je kluk nebo holka. Nejsme se na to video podívat. Čau lidi, já vás vítám u dalšího videa. Ahoj. Dneska jsem tu zase já. A toto je speciál! Takže toto! Dneska tady mám hosta Blazermana. Ne, já nejsem host. Jo, jsi host. Nejsem. A jsi. Nejsem. Já jsem se dělal video s hostem a ten host říká, že není host. Tak co je, kameraman nebo nějaký fake agent, to nevíme. To nebylo řečeno prostě. Takže toto je můj nejnovější speciál. Jo. A já si jenom kouknu. Moment. Takže to jede. Bomba. Neboj se, to, že tam utíkáte po lese. Jede, je to bomba, je to bombový. Takže dnes natáčím v opravdovém lese. Když nedáte 5 odběrů, tak si vás vykastrujeme. Já vykastrujem úplně ne, ty. Freka opravil, tak víte, když máte retardovaného kamaráda, ale jde úplnou kokotinu a vy ho musíte nějak opravit. Aby to nebyla až tak taková ostuda. Takže já natáčím dneska v tomto oblečení. Shit. Takže dneska likvidujeme kokovi šéf. Vážně, je posraný speciál za debilních 5 odběratelů. Tu jak likvidujou šišky. Děláte prdel, ne? Šiška. Likvidace. Tak jdeme likvidovat. Jo, jasně. A vidíte tento opravdický les? Co to řekla? Frérka. Tento opravdický les? Jako Borka nevypadá jako před stínem, jo, takže jako nevím, co nás hraje. Toto je hájek. Natáčíš to obráceně. To je jedno. No a to je jedno. Takže... myslím, že může začít s likvidací. Ježiš, musíme najít větší šišky. Buď to větší šišky, nebo menší trpělivost. Další věta, kterou jsem nepochytil, buď to větší šišky, nebo menší trpělivost. Logicky, čím menší bude trpělivost, tím menší šišky najdete. To prostě nedává smysl. Buď to větší šišky a větší trpělivost, nebo menší šišky a menší trpělivost. You know? Bramburky vroubkované, nějaké pizzové, vůli. Ty vole. Pizzové, vůli. Jebané bramburky. Pojďme si vynadávat a budeme dělat, že to bylo fakt moc vtipný. Takže jdeme hledat šišky. Já už mám. Tady to jsou tady, že jo. Pojď na šišky. No počkej, musíš natáčet. Takže jdeme. A myslím, že to bude můj první dobrý vlog v volné přírodě. Nepůjde, pojď sem, Míško. Nepůjde. Kurva, tak to nejde, no. Co kabiči krám. Co je, vole? Pojďme si vynadávat a budeme dělat, že to bylo fakt moc vtipný. Hej, tak zkusíme tohle. Ty čum, to je opravdický les. Nice, máme tady i točení na vejšku. Proč prostě ne? Já si nedělám srandu. Taky padělek na hovno. Hej, nenatáčíme už 2 minuty? Až, ještě ne. Tak ono to má 3 minuty a... No lidi, jo, to neřeš už. Takže já bych chtěla pozdravit všechny moje diváky. Pánové, tady já končím, jo? Tady už to nedávám. Tady ukonču video, protože z tady toho, tak jsem se dál, jsem z toho rakovinu, ty vole. Rakovinu z toho rakoviny tvorného videa, ty vole. Jsem z toho úplně zanětý, úplně všude. Takže já teď to ukončil, tady u toho videa. Dejte like, odběr
A uvidíme se u dalšího. Mějte se, čus.